Každý den projíždíme kolem větrných elektráren. Stojí na kopcích, podél silnic i na moři. Jejich obrovské lopatky se pomalu otáčejí a na první pohled vypadají docela obyčejně. Ve skutečnosti ale vyrábějí elektřinu pro miliony lidí po celém světě. Ale jak je možné, že obyčejný vítr dokáže rozsvítit žárovku nebo nabít váš telefon? Celý příběh začíná větrem. Když začne foukat, narazí do obrovských lopatek a roztočí je. Lopatky nejsou obyčejné. Mají speciální tvar, díky kterému dokážou zachytit co nejvíce energie z proudícího vzduchu. Možná vás překvapí, jak jsou velké. Jedna jediná lopatka může měřit i více než 80 metrů. To je skoro stejně jako výška 25patrového panelového domu. Přesto se otáčí poměrně pomalu. I tak ale dokáže vytvořit obrovské množství energie. Lopatky jsou připojené k hřídeli, která přenáší jejich pohyb do horní části elektrárny. Tam se nachází zařízení, které dokáže tento pohyb proměnit na elektrickou energii. Právě v tomto okamžiku se z obyčejného větru stává elektřina. Vyrobená elektřina ale ještě nemůže putovat přímo do našich domovů. Nejprve projde dalším zařízením, které ji připraví na dlouhou cestu elektrickým vedením. Potom putuje přes rozvodnou síť a nakonec dorazí až do našich zásuvek. Celý tento proces probíhá neuvěřitelně rychle. Od chvíle, kdy vítr roztočí lopatky, až po okamžik, kdy si doma zapnete světlo, uběhne jen velmi krátká doba. Moderní větrné elektrárny jsou navíc plné chytré techniky. Neustále sledují rychlost větru i jeho směr. Celá horní část elektrárny se může otáčet tak, aby lopatky byly vždy natočené co nejlépe proti větru. Když začne foukat příliš silně, elektrárna se z bezpečnostních důvodů sama zastaví. Díky tomu se chrání před poškozením a může spolehlivě fungovat mnoho let. Jedna větší větrná elektrárna dokáže vyrobit elektřinu pro tisíce domácností. Přesné množství závisí na její velikosti i na tom, jak často v dané oblasti fouká vítr. Právě proto se větrné elektrárny často staví na kopcích nebo u moře, kde bývá vítr silnější a fouká častěji. Velkou výhodou větrných elektráren je to, že při výrobě elektřiny nevzniká kouř ani žádné spaliny. Nepotřebují uhlí ani plyn. Stačí jim jen vítr, který je přírodním a neustále se obnovujícím zdrojem energie. Na druhou stranu mají i své nevýhody. Když vítr nefouká, elektrárna elektřinu vyrábět nemůže. Proto se větrné elektrárny používají společně s dalšími zdroji energie, aby bylo elektřiny dostatek za každého počasí. V posledních letech se staví stále větší a výkonnější větrné elektrárny. Některé jsou dokonce postavené přímo v moři, kde bývá vítr silnější než na pevnině. Díky tomu dokážou vyrobit ještě více elektřiny. Až příště uvidíte na obzoru pomalu se otáčející lopatky větrné elektrárny, možná si vzpomenete, že právě vyrábějí elektřinu, která může rozsvítit světla, zapnout počítač nebo nabít telefon. Je fascinující, že něco tak obyčejného, jako je vítr, dokáže pohánět moderní svět. A možná právě teď vyrábí elektřinu i elektrárna, kolem které jste dnes projeli. Díky za sledování a uvidíme se u dalšího videa.